Jak děláš trrrr? Nepí to. Je, to je rochnění se. Trrrr. Tak dělá Denísek trrrr. No tak dělá Denísek trrrr. No udělej trrrr ještě. Trrrr. No takhle. Pižu. To je na zádička, viď? Nepí to. A trrrr. Trrrr. Takhle Denísek plave. Takhle Denísek plave. No udělej. No. Takhle no. Takhle Denísek plave. No trrr. Takhle Denísek plave. Takhle ten Denísek plave. Už se zas napil. Jseš troubík, viď? Dobrý.